Tak já vás zdravím, jmenuji se Alex Král. Já jsem Patrik Žitný. A dneska chci vyzvat tady Patrika v oblíkací challenge. Já tuhle výzvu přijímám a jdeme na to? Jdeme na to. Dejte ho. Neboj se. Musím se oblízovat to největší, co tady je. Ježíš, čipou pos... Au. Chceš pomoct? Já lačím asi. Pomoz mi. Dva, čtyři. Jedna. Jedna. Pomoz mi. To vás je. Dva. To. Tři. Tři. Čtyři. Pět. Čtyři. Šest. Pět. Šest. Sedm. Sedm. Osm. Osm. Devět. Deset. Se ti mluvili. Jedenáct. 12. Všechno. To vypadá, že jsem vyhrál. Tak se asi vyhrál, tak gratuluju. Děkuju, Patriku. A tady odebírej náš kanál.